Zdravím všechny piráty a pirátky a kouzelníky a čarodějky a vítejte u vyhlášení giveaway za 30 000 odběratelů. Díky všem, kteří odebírají a kteří se zapojili, ale už to nebudu dál protahovat a jdeme na to. Jako první se podíváme, kdo vyhrál astécké mince. Nemohl jsem odolat. Novými majiteli prokleté mince jsou Vítěz Schreiber, Martin Kalhous a Patrik Sal. Komu se poštěstilo vyhrát přívěšek s relikviemi smrti? My z Jinota jsme na rozdíl od těch patolízalů z denního věžce Brumála plně podporovali a teď po jeho smrti stejně plně podporujeme i vás. Tři šťastlivci jsou Eva Bartánusová, Michal Dusák a Pája Lemonová. A teď se podíváme, kdo si bude moct zahrát LEGO Piráty z Karibiku a dostane i astéckou minci. Připravit počítač na tuto hru si může Toby Crazy. A jako poslední se podíváme, ke komu se mudlovskou poštou dostane Sirius Black i s přívěškem s relikviemi smrti. Nech mi ho kmotřence na pokoji. Na návštěvu kmotra Harryho Pottera se může těšit Rado Janeček. Všem výhercům gratulujeme a prosíme, aby se nám ozvali do týdne na e-mail perla@perlavlahvi.cz, kde si ověříme, jestli to jsou opravdu oni. Pokud jste nevyhráli, můžete napsat do komentáře, o jakou věc byste si chtěli zasoutěžit v nějakém dalším giveaway. A nezapomeňte i na odběr se zvonečkem, aby vám už žádné další video neuniklo.